mami! To je zase máma. Ježíš Maria, většinou se takhle pozdě večer dívá na televizi a teďka jako nikde není. Mami, kde seš? Co tady děláš venku? Ty, co si ani nepamatuju, kdy ty, mami, jsi šla ven. A tak zase klídeček s těma vtipkama, nevidíš, že se opaluju? Mami, já nevšimla si z toho, že už je dávno večer, jak se teďka chceš opalovat? To nedává smysl. Já jsem džungl s toho, mámo, já se umím opalovat i večer. Radši věříš tamhle toho chlapíka a mě nech relaxovat. Jakýho chlapíka? Co? Mami, kdo to je? Pane, nezlobte se, ale tohle je soukromý pozemek a tady nemáte co dělat. Halo, halo, jsi džungls? Počkej, to si myslíš, že slížneš celou slávu džunglí? Mami, to není fanoušek, to vypadá, jak kdyby to byl nějaký sustezáč. Zdravím tě, džunglsy. Mám pro tebe důležitý úkol, jsem totiž z agentury. Počkej. Jako agency, ty skrytá místa v Brew Gamenu, jste to jako fakt vy? Ano, pověřili mě, mám pro tebe důležitý úkol. V Brew Gamenu je mnoho skrytých, děsivých míst. A já potřebuju, aby si to všechno odhalil. Mami, slyšela jsi to? Že se to mele, my se chystáme spát, džungli už máš danou večerku. Mami, ale děsivý skrytý místa se vždycky hledají takhle večer, jinak to nejde. Říkám, na kutě! Mami, prosím, aspoň jednou. Ale jak to by tady fanouci se museli dotknout, rychle tlačítka lajku, jinak to nepovolím. Ach jo, prosím, dejte ten like, jinak mě máma nepustí. No dobře teda, co pro nás máte, pane? Mám tady seznam děsivých míst, ale nejprve se musíte stavit do muzea. Jsou tam 3 itemy, které musíte najít. Počkej, mami, slyšela si o tom, že po novém updateu si tady objevujou takový zajímavý věci. A co? Jako žraloci? Ne, žraloky tady přidali, ale potom je tady taková skrytá pyramida a tu samozřejmě najdeme, ale to je fakt hrozně těžký. Wow, to jsem slyšela, ale to se skoro nikomu nepovedlo. Ha, skoro nikomu, ale mami, my to zjistíme. Dobře, my teda tu prácičku bereme. Jo, tak poráda, mám radost. Já bych to totiž nezvládl. Tady to máte a děkuju. Když to zvládnete za 24 hodin, tak jste fakt kabrňáci. No, taky nám za to mohl dát nějaký prachy. No to jo, mami, mám tady normálně naznačený nějaký 3 itemy, který musíme najít. No a jak vypadaj? No, to zatím nevím, ale podle těchto instrukcí asi zjistíme, o který itemy se jedná. Jo, to zní zajímavě. Není čas ztrácet čas, musíme okamžitě do centra Brew Gamenu a to rychle. Ale dobře, hodila jsem si hezký outfit na skrytý místa. Máme ten normální outfit, ale dobře. Tak jo, valíme do centra, protože hnedka první úkol máme zelený dům. Počkej, tam se nám asi prozradí, o jaký item jde. Dobře, máme, valíme. Jungle, tak kam to běžíme? Máme, nejprve bychom teda měli zjistit, o jaký itemy se jedná, protože nám říkal, že se máme jít podívat do muzea. Takže máme tady muzeum, je tady knížka, lepka, máme, není tady toho nějak moc. Jungle, co třeba dělat krystal? Ty jo, ale to vypadá zajímavě. No dobře, krystaly určitě najdeme, to je easy. Další, podle mě, bude tenhle trojuhelník, to vypadá jak nějaká pyramida. Mrknu se na to dalekou lidem. Tahle pyramida jde strašně těžko sehnat v Brew Gamenu a myslím si, že budeme první, kdo ji získá. Dobře, mrkám na to. No a potom je tady ještě jeden item, který chybí. Tohle bude složitý. Jungle, a co ten zelený bar? Dobře teda, nejprve se vrhneme na ten zelený barák, protože budeme muset teda zjistit, kde všude se tady nacházejí tyhle pyramidky. Tak jo, jdeme tam. Nachází se to tady jako v hodně místech a když to všude najdeme, tak pak budeme mít šanci získat tuhle pyramidu. No, protože prostě když na ní v muzeu kliknete, tak ji nezískáte, ale já vím, jak ji získat normálně do inventáře, aby jsme ji měli v ruce jak tenhle papír. Můžeš si vysvětlit, proč postavil tenhle hnusný barák? Mami, protože v tomhle domě se nachází první děsivá věc. Máme to tady dokonce napsaný. Zelený dům. Tohle je jediný celý zelený dům. Prostě to tady musíme prozkoumat. No dobře, jak já to tady projedu na kole. Čiž Maria, mami, tady znám jedno skrytý místo a to je tudy, tudy a tady nahoru. Dobrý, tady je ten skrytý žebřík. Jo, to je ono. Mami, máme to. No to sice je, mami, ale máme problém, protože když na něj klikneš, tak ho prostě nezískáš. Pořád mám v inventáři jenom papír. Tady je teda první místo s tím trojuhelníkem. Když kliknete na tenhle trojuhelník, což by samozřejmě mělo jít, tak se tady objeví nějaký hashtagy. A tím jsme něco aktivovali? No já doufám. Tady máme teda první pyramidy a teďka jdeme najít další. A kde jsou další? Mami, další pyramida. Máme tady napsaný kostel. Wow, tak jdeme rychle. Dobře, další teda děsivý item je v kostelu. A to je na druhé straně Brew Gamenu, jak tam dostanem? Mami, musíme rychle, prostě si tam hodíme teleport. No, prej teleport.
Ach jo, mama mě zase přemluvila. No a co tady, vy tady nic není. Mami, slez, tady je totiž přece druhá ta pyramida. No, to bych asi věděla, ne? No, musíme se dostat na střechu tady toho kostelu. Získáme druhý místo a potom už doufám jenom jedno. Tak, mami, vyskákej tady po tom žebříku na střechu a teďka se musíme probugnout přes tady tu střechu. Tak jo. Tak, hodíme tady teda spacáček. Tak, a měli bychom najít ten druhý krystal, mami. Tak, máme tady druhý krystal. Paráda, takže na něj klikneme. Tady si můžete všimnout, že z toho krystalu je to vedený přímo do toho zvonu. Dobrý džungli, tak já se asi pospínkám. Mami, na to není čas, protože teďka tady napsanou další část, ale tohle asi bude chtít aktivovat všechny ty věci v muzeu. Co? No, budeme potřebovat teďka ten skrytý item. Ach jo, já tu pyramidu chci získat. No, tak co máme? Nejprve bychom určitě měli získat Bibli, že jo, protože to je základní item a potom to aktivujeme všechny skryté místa v muzeu. Ale pozor, tohle už bude děsivý. Dobře, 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 tak jdeme. Tak jo, určitě všichni víte, jak se aktivuje Bible i jak ji prostě získat. Takže v rychlosti tady klasicky v nemocnici, tak klikneš na tenhle obrázek, pšt, je to prý skryté místo, začne to hořet a teďka už jenom jdeme do knihovny a získáme tu Bibli. Mami, není čas, honem. Tudy a máme teda první věc a to je Bible. Takže mami, získali jsme první item. Ty krásu, to je teda děsivý. Teďka to teda budeme vrátit do toho muzea a uvidíme, co se stane, že jo? Protože tady ta Bible chybí, tak? A je to? Dobrý. Ona zmizela, ta lipka. Co to sakra? Ježišmarja, to je bubák. Bubáku, zbíješ pryč. Ale ne, teď jsme teda aktivovali ducha mistra Brugavena, paráda. Ale to není všechno, mami, my totiž musíme ještě aktivovat tady takovej ten obdelníček. Tady se nám totiž musí ukázat ještě jedno skryté místo. To získáme jak? No, potřebujeme přece takový ten klacík. Ježiš, ale to už si nikdo nepamatuje, ne? No, až na skrytých míst šampiona. Takže musíme získat ještě jeden item. No dobře, tak jdeme pro něj. Tak, mami, uděláme to chytře. Postavíme hnedka vedle kostelu Santovu budovu. Santovu, jo? Tam se totiž nachází ten klacík, nebo díky tomu to můžeme aktivovat. Tak, postavili jsme, mami, tuhle Santovu dílnu, i když už to není Santova dílna. A teďka, když si tady vyskočíme, tak tady je přece další skrytý místo a tady jsou nějaký další části zlatých drátů. Já nevím vůbec, jak to, ale vypadá to, že tady teda něco bude. Zmáčkneme tuhle tlačítko pod postelí. Jo, takhle. Takhle získáme ten klacík. Jo, jenom zmáčí to tlačítko. Rychle se teďka dostaneme tady k tomu zvonu a budeme mít ten klacík. Bum! A teďka se nám klasicky zobrazí pod tím obloukem. Ježišmarja, a zatím jsme teda viděli ducha, bude tady ještě něco. No, obávám se, že tady budou ještě jako děsivější věci. Tak, jdeme pro ten klacík a já doufám, že už to bude teda aktivovaný. Tak, a tady pod obloukem. Bum! A máme klacík. Ty, paráda! Já ti tím nalískám. Ne, mami, to ani neskoušej. Nasekám ti. Ach jo, dobrý, teďka se vrátíme do muzea a to nám otevře teda cestu. Co je tady napsaný? Teďka to nemáme, teď jsou tam prostě otazníčky, takže v tom muzeu asi nám řeknou, kam se dostat dál. Dobře, tak šlapí do penálu a valíme. No dobře, já nahazuju ultra rychlej speed mod a valíme tam. No a co teďka s tím klackem? Mami, dojdeme semka a tady díky tomu klacku bychom to měli nějako aktivovat. Myslím, že tady tohle se musíme dotknout. Trojúhelníku. Yes, dotkl jsem se tady tohle, myslím, že to je pyramidy a teďka nám to tady začalo svítit. Ty jo, dobrý, tak tohle je důležitý. Je to přesně, jak jsem zjistil podle toho papíru. Teďka se musíme dostat k tomu domku malýmu. Jo, myslíš, to je zatraceně hnusný barák? Přesně, mami, tam se teďka musíme dostat. Počkat, to bude možná poslední cesta k té pyramidě, ne? No, vypadá to tak. Dobře, tak tam jdeme. Ty vado, a já doufám, že teda získáme tu pyramidu. Bible už máme, klacík taky máme a teďka pyramida a krystaly. Jupi, jedu, čau, co to bylo? Au. Ach jo, mami, teď není čas na skopičiny. Tak, mami, jsme tady, počkej, a to je poslední místo, kde jsme měli najít teda tenhle krystal. Super! No a teď už to bude moc aktivovat. No já doufám, zkusím se to dotknout, když to vypadá jak nějaká sedící postava, tak. No proč jsi se to stalo? Já nevím, já jsem se toho dotknul, já nic nevidím. Mami, tady je úplná tma, co to je? Já nevím, ježišmarja, to je fakt děsivý. Tady se normálně úplně, já nevidím ani na krok. A to prčíc. Co to? Počkat, mami, co to bylo? Nevím, už jsem se napřáhla, že jí prásknu.
A ona je pryč. Ježíš Maria, proč je tady taková tma? Já nevím, pojďme radši ven. Tady se normálně úplně všechno je úplný černo. To je jako tou skrytou místností nebo co? Vypadá to tak. Máš nějaký další plán? Teď už musíme najít jenom tu pyramidu, mami. Dobře, jak to uděláme? No, to je docela jako už teďka jednoduchý. No, už je to lepší. A ta tma nějak povolila. To bude určitě těma skrytýma místama. Jsou to fakt děsivý skrytý místa. No to je pravda. Mami, jdeme ke kostelu a teď to stačí jenom zvonem aktivovat a ten trojuhelník máme. Tady je to dokonce napsaný, takže easy. No dobře, tak teda valíme. Tak mami, jediný, co teďka musíš udělat, je zazvonit a pak se to nachází na dvou místech. Buď to u farmy, anebo u radnice. Já zazvoním taky. Tak a teďka, když se zazvonili, je tady ten holub, paráda. Musel jsem to udělat jako hodněkrát, aby se nám to podařilo, ale když se vám tady objeví tyhle dva holubci, tak co tu máme? To už zmizelo. Viděli jste ale ten krystal, ale byl tady jenom chvilku. A sakra, musíme ještě jednou. Hoši, hoši, mamo, on se objevil tady. Paráda. Takže je víc míst, kde se tenhle krystal může nacházet, jo. Vidíte, že už zase zmizel, ale slyšel jsem zrovna ptáka, jak tam dělal nějaký zvuky, takže jsme získali ten krystal, po kterým jsme celou dobu šli. Paráda. Ještě se podíváme, jestli se náhodou neobjevil tady. Ne, neobjevil. Takže po Brugamenu se objevuje tenhle krystal svítící a jedině teda na těchto místech ho můžete získat, když ho teda aktivujete přes ten zvon, ale je to fakt náročný ho získat a já ho mám. Jo, mami, mám tenhle krystal v ruce, takže jsme splnili další úkol. Teďka si myslím, že bychom to mohli dát, co s tím máme dělat? Džungli to prodáme, ne? Takže máme tenhle děsivý krystal a to samozřejmě není všechno, protože ještě musíme se na ty tři krystaly, no a potom nás čeká jedna nejvíc děsivá věc tady v Brugavenu. Dobře, tak rychle. Mami, krystaly jsou vlastně úplně jednoduchý, protože to má tady dědula dokonce ve skryté místnosti a to znají úplně všichni. Vyjdeš si semka, no a tady, kde to je, tady to někde, tak. A krystaly máme, to je úplně paráda. Jenom díky těm krystalům můžete dělat docela jako šílený kousky. Tyvado, takže ty máš teďka všechno. No, technicky za to máme Bibli, máme dokonce klací, pak máme tuhle pyramidu a ještě tyhle tři krystaly. Nejcennější věci v Brugavenu a my jsme je všechny získali. Paráda, no džungle, co teďka? No, mami, ty jsi to asi celý nepochopila, ale tyhle věci nás zavedou přímo k Erniemu. Wow, dělá si srandu. No, to teda nedělám. Teďka otevřeme těmahle všema věcma skrytou místnost a dostaneme se přímo za Erniem. Prostě hračka, ne? Já mám takovou radost. A jak to uděláme? Mami, je to vlastně úplně lehký. Pojď za mnou. Jak, mami, jsme tady. Tady je to vlastně úplně jednoduchý. Klikneme semka. Tady by se nám mělo objevit heslo. No, máme to. A napíšeme pravý jméno majitele Brugavenu. Takže Wolfpack? Ne, mami, přece Markus Brugaven. Boom, heslo prošlo a projdeme teďka už jenom tady chodbou a je to tady, mami. Luxusní portál a máme všechny teda cenné věci. Jungle, ale říkal si, že tady někoho najdeme. No, teď je tady. Erniásku, lásko moje, konečně jsi zpátky. A my jsme tě přivedli. No, nevím, jestli z toho mám jakoby radost, ale dobře. Ježišmarja, už tady zase budem poručilovat. No, já jsem si myslel, že tyhle děsivé věci teda povedou ještě k něčemu. Každopádně jsme teda zjistili, jak lze získat tuhle pyramidu. Určitě lajkujte, jestli chcete další děsivý skrytý místa.